Hlavně bych si nemíchal dvě věci. Jo? Mm-hmm. Zvýšení volatility, který mě připadne pravděpodobný. Jo? To si prostě umím představit, hlavně kvůli Brexitu, ale nejen kvůli Brexitu. Ale současně, jo, třeba ty uvolněné fiskální politiky v tom můžou začít hrát nějakou roli. Mm-hmm. Ale, nebo uvolněnější, ale současně by se dost bránil předvídání toho, kam ty měny nějak půjdou. To já jsem nepředvídal. Já jsem pouze poznamenal, že třeba v případě Libry to může u toho Brexitu. Kurník, a co vlastně novýho nám ta doba přinese, co teda nevíme? Co je ta nová informace, která má tou Librou jako pohnout? Jo? Já myslím, že dneska cokoliv člověk řekne k Brexitu, tak je tak 50 na 50 se trefí nebo ne. No, ale tomu, hlavně 50 na 50 je, že se trefí, ale řekli, že 97% pravděpodobností už to někdo před ním řekl. Jo. Bez zesporu. Dobře, pojďme zpátky teda. Takže já bych jako se nepouštěl do těch velkých hádek, ale typoval bych, že tím, že stoupne ta volatilita, tak to... Ano, tak to začne být zajímavější. My uslyšíme hodně těch storek o tom, kdo všechno na tom vydělal nebo prodělal podle typu média, ve kterém se ty storky budou vyskytovat. To určitě těch headlineů nám ten Forex způsobí víc. Zkusme se podívat jenom pro zajímavost na eurodolar. Dnešní úroveň plus minus podle vás dává smysl, nebo je euro podhodnocené, jak říká například Donald Trump, a snaží se tlačit na Fed, aby pomohl americké ekonomice? Takhle, Donald Trump, to je, já jako si v mnoha směrech neumím zaujímat negativní postoj k Donaldu Trumpovi v mnoha věcech, ale tady se mě stále zdá, že z nějakého důvodu on nechápe, že obchodní deficit, celý obchodní deficit, to celkový, není způsobován tím měnovým vývojem, ale faktem, že Amerika více spotřebovává a investuje, než vyrábí, na čem se jeho fiskální politika nesporně podílí. A podílí se ale i na tomto přitahování těch peněz do Ameriky, který je reálný a který svědčí o tom, že ty jeho politiky nejsou pro investory jako žádnou hrozbou, spíš naopak. Jo, tak... A teď se mě to nechce jako strašně rozmixovávat. Rozhodně si myslím, že americký obchodní deficit není způsoben tím, že evropské měny jsou nějak dramaticky slabé. To já osobně si myslím, že Evropa může krátkodobě zažít, nebo krátkodobě v tom krátkém horizontu. Já si umím to euro představit, jak posiluje, prostě protože, jak říkám, to Německo je jako v tuhle chvíli takový headlinovej zpomalovač, ale ta evropská ekonomika zdaleka tolik nespomaluje. Nějakým způsobem se zastabilizovala, což je svým způsobem nová zpráva pro to pojímání světa, toho typického investora, že jo, Evropa má vždycky disaster. Tak to si třeba představit umím, jo. Ale nesvazoval bych to vůbec s výsledkem zahraničního obchodu. Jo. To nejste zcela. Respektive ne totálním. Jo. To, že samozřejmě u té jedné země to ovlivní, ten výsledek, to je jasný. Ale ten celkový deficit není prostě daný ničím jiným, než tím, kolik toho vyrobím versus kolik toho investuju a spotřebuju.